Bohumín jednou ze vstupních bran ukrajinských uprchlíků do Česka. Téma pro místostarostu Bohumína Igora Bruzla. Zdravím vás, dobrý den. Dobrý den. V tuhletu chvíli, v této době, kdy vzniká náš rozhovor, Bohumínem třetím týdnem proudí do Česka denně 1000 až 2000 ukrajinských uprchlíků. Nádraží a Bohumín to stále zvládají? Já bych řekl, že teď už v tuto chvíli ano. Musím říct, že ten začátek byl poměrně složitý, protože s tím bohumínským nádražím se tak nějak v těch krizových plánech příliš nepočítalo. Nikdo nepřemýšlel nad tím, že ty vlaky tady budou přijíždět a bude třeba ty cestující, kteří směřují v drtivé většině případů dále, ať už do České republiky, do Čech, anebo do jiných zemí, tak také tady přetransportovat do jiných vlaků. Takže v té první fázi vlastně vyvstal problém, aniž by to kdokoliv tušil. Bohužel v té době České dráhy, jejichž prioritně to je problém a které tady se starají o nádraží, tak v té době spolupracovali s neziskovou organizací Železnice pomáhá, a která si dala za cíl organizovat humanitární vlaky právě směrem na Ukrajinu. No ale když viděli ti zapálení mladoši, kteří tady přišli, a zaplať pánbu za to a moc jim děkujeme, tak když viděli, jakým způsobem se ta situace na tom nádraží odehrává, tak se zapojili do té péče o ty přijíždějící Ukrajince, nebo spíše Ukrajinky s malými dětmi. Trošku tam vznikly nějaké komunikační třecí plochy, protože jsme byli přizváni na některé akce, abychom pomáhali, ale ne úplně všichni z té organizace nás tam viděli rádi, tak se město víceméně stáhlo do ústraní, čekalo se, co bude dál, a tušili jsme, že to nadšení a elán těm dobrovolníkům asi dlouho nevydrží, protože samozřejmě jsou to lidé, kteří mají srdce na dlaní, chtějí pomáhat, ale prostě tahle vypjatá situace potřebuje jakési krizové řízení a s lidmi, kteří už těma vyhrocenýma situacemi prošli. Takže samozřejmě k té situaci došlo, že u těch uprchlíků přibývalo, dobrovolníků ubývalo, ubývaly síly, takže jsme byli osloveni, abychom se do té situace ponořili také, byť prioritně ten problém je na straně Českých drah, a oslovovali nás zejména ti lidé, kteří na té dráze pracují, protože posunovači v těch směnách, které se zabývají vypravováním těch vlaků, tak ti byli v absolutně šílené situaci, kdy tam trávili v podstatě 24 hodin denně. Dobrovolníci, kteří tam pomáhali, byli také z Bohumína, cítili, že ta organizace není ideální, takže město víceméně bylo nuceno do toho, jakým si způsobem vstoupit. My jsme převzali v minulém týdnu organizaci celé té akce, kdy se do toho na tom podílí naše městská policie i naši lidé, kteří na úřadě pracují, a musím říct, že ty poslední hodiny a dny už naznačují tomu, že ta situace se povedla jakýmsi způsobem zvládnout. Momentálně už přijíždějí uprchlíci v průběhu celého dne. Největší nápory jsou nadále v těch nočních hodinách. Jakým způsobem se tam ta pomoc řeší? Co se třeba odehrává? Dá se to nějak popsat na tom nádraží? Jsou dva extrémní časy, mezi 13. a 15. hodinou a pak v noci mezi 00:30 a 4. hodinou raní. Přijíždějí nám sem vlaky především z Polska, které jsou plné uprchlíků. No a samozřejmě zejména v těch nočních hodinách je to veliký problém. Přijíždějí s malými dětmi, ty děti spí. Je třeba je z těch vlaků dostat, protože ten celý vlak se přeřazuje. Takže třeba je dostat je do toho prostoru nádraží, tam se o nějakým způsobem postarat, protože jsou už ti lidé, kteří jsou třeba 10 dnů na cestách. No a samozřejmě potom je zase nasměrovat do těch vlaků i s těmi jejich zavazadly a s těmi malými dětmi, se zvířaty. Prostě ta situace není vůbec jednoduchá, ale daří se nám ji zvládnout. Většina těch uprchlíků nadále to platí, z Bohumína cestuje dál do svých cílů. A na tom nádraží vzniklo zázemí, kde je dětská hernička, ložnice pro děti, miniaturní bufet, kde se zadarmo rozlévá káva a horký čaj. Je to tak, a musím říct, že na tom spolupracují ty organizace, s kterými jsme se do toho pustili. Ještě tam je pár dobrovolníků z Železnice pomáhá, je tam ADRA, jsou tam úžasní pracovníci Českého červeného kříže. Samozřejmě v noci nám pomáhají aktivní zálohy vojenské, jsou tam posunovači, bez kterých by to vůbec nešlo, úředníci města, dobrovolní hasiči, sdružení Alma Mater, no a samozřejmě nezbytní dobrovolní tlumočníci. Tihle všichni lidé zajišťují tu péči o ty lidi, protože málo kdo si to umí uvědomit, ale by to viděl na vlastní oči, v jakém stavu nám už dneska ti uprchlíci přijíždějí, tak fakt to každého sevře u srdce a každý má tu tendenci potom přiložit ruku k dílu a pomoci, protože ti lidé tu pomoc potřebují. Mnohé otázky v těch posledních dnech se rojí kolem toho, kolik uprchlíků nakonec může nebo mohlo by v Bohumíně zůstat, kde budou žít a případně kolik bytů jim město Bohumín nabídne. Ta situace je v tuto chvíli neodhadnutelná. My víme, že máme k dispozici nějakou porci bytů, kterou jsme prostřednictvím armády spásy nabídli. Je to 23 bytů.
směřovaný v několika lokalitách v Bohumíně. Pochopitelně víme, že jsou tady i u soukromých provozovatelů, ať už ubytování, anebo v bytech, jejich známí rodinní příslušníci a další rodiny, které tady přijíždějí. Pokud máme ty informace, tak v tuhle chvíli s prostřednictvím toho krajského registračního centra bylo tady v Bohumíně registrováno něco kolem 7, 8 desítek lidí, kteří by tady měli zůstávat, ale zda tady všichni jsou, nebo někteří pokračovali dále, těžko v tuhle chvíli soudit. My na tu situaci budeme reagovat postupně. Nechtěli jsme tady z toho udělat velké ubytovací centrum, protože to samozřejmě přináší problémy s logistikou. Potřebujete lékaře, potřebujete dětské lékaře, potřebujete ty lidi odbavit v rámci škol. Školy nejsou nafukovací, jsme na hraně našich kapacit. Takže ta příprava, logistická příprava na zvládnutí téhle krize není vůbec jednoduchá, bude trvat dny, týdny a možná měsíce. Kolem bytů se objevily v Bohumíně dva takové názorové proudy. Jeden proud říká, proč těch bytů je tak málo a proč jsou zejména právě v Pudlově v rámci sociálního bydlení. A pak je druhá skupina lidí, kteří říkají, proč vůbec nějaké byty uvolňujete a nedáte je místním Bohumíňákům. Abych odpověděl na tu první otázku, tak proč jsou směřováni často na Drátovenskou ulici, tak jednak tam Armáda spásy má dlouhodobě byty, pracuje tam, vykonává tam tu sociální práci v rámci prevence bezdomovectví, ale tohle to je úplně jiný případ a jiný příklad té naší spolupráce. My jsme to přes tu Armádu spásy dělali zejména proto, protože ne všichni ty lidé jsou přesvědčeni, že třeba dlouhodobě v Bohumíně chtějí zůstat. Samozřejmě spousta z nich se chce vrátit domů, otázka je, zda se budou mít kam vrátit. No a samozřejmě v tom případě i přepisy energií a všechny ty věci spojené s hrazením nájmu přecházejí na Armádu spásy, která pokud ti lidé budou mít prostředky, tak si od nich ty prostředky je schopná stáhnout. Pokud nebude mít prostředky, tak si v té první fázi určitě my tu Armádu spásy o ty prostředky nepřipravíme. To znamená, pokud na to ti lidé budou mít, budou za ten byt platit v první fázi a pokud ne, tak jim Armáda spásy bude aktivně vyhledávat práci tak, aby byli schopni si své životní náklady spojené i s bydlením hradit. Samozřejmě máme vyhrazené i byty, které nejsou v této lokalitě. Do této lokality jsme směřovali také proto, aby ti lidé byli pohromadě a ta sociální práce, kterou tam jsme schopni vykonávat, tak aby to ti lidé měli pohromadě, aby ty lidi měli na stejném místě. Výjimkou jsou rodiny, které tady mají někoho v Bohumíně, jsou na někoho navázané. Tam jsme se zase snažili najít byty, které jsou v rámci města blízko těch jejich blízkých příbuzných. Ale ve většině případů se jedná o byty malé a ve většině případů také o byty, které třeba neprošly nebo nebyly vylicitovány v prvním kole. To znamená, je to opravdu typ sociálního bydlení, kde jim zajišťujeme základní, alespoň základní vybavení toho bytu těm lidem. Instalovali se tam ty nejlevnější kuchyňské linky, aby lidé mohli aspoň začít si vařit. Instalovali se tam ledničky, Armáda spásy zajistila pračky, zajistila madrace, ti lidé spí na madracích bez postele, s pomocí dobrovolníků jsme zajistili nádobí, vybavení těch bytů, prostě kdo měl co doma, tak taky poskytl, protože je třeba ty lidi alespoň jakým způsobem vrátit do normálního života. Ten, kdo sleduje i bohumínské sociální sítě, tak registruje ty dotazy typu, proč vůbec město Bohumín poskytuje byty, proč se pořádají materiální sbírky, proč se vůbec pomáhá, proč se třeba ta energie a ty peníze neinvestují do místních bohumíňáků. Já si myslím, že v první řadě by si každý měl uvědomit, že tihle lidé nejsou ekonomičtí uprchlíci, že oni neprchají z té své země proto, že by se chtěli mít někde lépe, jako to bylo třeba u některých jiných národů, ale tady jde opravdu o lidi, kteří se bojí o svůj vlastní život a v té situaci může být každý a myslím si, že i to město by v danou chvíli mělo podat pomocnou ruku. Druhá záležitost je ta, do čeho nás už začíná nutit Moravskoslezský kraj a celá Česká republika, vláda České republiky, kdy se začínají připravovat další velká sběrná místa. I my jsme máme hlásit kapacity, které máme ubytovací v rámci našich hal, sportovních hal, tělocvičen, protože ta země se připravuje na to, že zatím jsme zhruba v polovině té uprchlické krize. Podle těch odhadů, které má vláda, tak by do té České republiky mělo přijít zhruba 250, možná 300 tisíc uprchlíků. Moravskoslezský kraj počítá, že zhruba 15-20 tisíc těch uprchlíků by mělo být tady v tomto regionu a ten Moravskoslezský kraj se o ně bude muset postarat. A jsme jeho součástí, jsme součástí České republiky a myslím, že se tomu nemůžeme té odpovědnosti vyhýbat. V této chvíli v bytech, které už Bohumín poskytl, žijí zejména ženy s dětmi. Z jakého důvodu si vybrali třeba právě Bohumín, že tady chtějí zůstat? Už tady mají nějaké vazby?
Ve většině případů to tak je, že tady vazbu mají, přišli tady, jejich například někteří manželé tady pracovali ve stavebních firmách a v dalších společnostech, takže přicházejí za nimi, ale dneska už to jsou i rodiny, které přicházejí za těma rodinama, které tady přišly, tak už zase jejich známí, takže už třeba tu návaznost úplnou na Bohumín nemají, ale prostě aspoň někoho tady znají, koho, za kým se mohli vydat, a myslím si, že to řetězení bude v těch dalších týdnech pokračovat. Musím říct, že zatím jsem z toho měl velmi dobrý pocit, protože dokonce první dvě rodiny, které jsme ubytovávali, tak vždycky maminka s dítětem, jedno to dítě už bylo plnoleté a druhé bylo 12leté, tak přišli jsme jim podat jakoby první pomocné záležitosti ohledně nějakých věcí, které třeba v rámci města splnit, a oni už v té chvíli ještě neměli být, ale už měli nalezenou práci. A myslím si, že tohle je krásný příklad toho, že oni opravdu, ti lidé, které tady zatím máme, o kterých víme a kteří prošli přes nás, tak jsou nesmírně vděční a jsou nesmírně ochotní, myslím si, že pracovití, a velmi si váží toho, neustále nám to opakují, jak se k ním Česká republika zachovala. Věc, která bude k řešení v těch dalších týdnech a měsících, to je jednak výuka českého jazyka a pak také péče o děti v souvislosti se vzděláváním. To bude velká oblast, která zatím se teprve rozjíždí. My máme stanovenou školu pro to, aby přijímala případné nové přistěhovalce i z řad cizinců do Bohumína, což je základní škola Masarykova. Samozřejmě kapacita našich školek je poměrně napjatá, proto jsme rádi, že přišla i další iniciativa. Mateřské centrum nebo rodinné centrum Sluně nabídlo své kapacity, kde dneska působí v mateřské škole na Nerudově ulici, že by případně uvolnilo prostor, aby mohla případně vzniknout nějaká dětská skupina, která by se tam pečovala o ty předškoláky, a samozřejmě priorita je, aby se učili rychle český jazyk. Ty děti jsou vnímavé, oni to zvládnou rychle, nicméně zatím i ta metodika toho státu k této oblasti chybí, takže zatím se ty města vypořádávají s tím tak, jak umějí. Jsme připraveni do těch tříd implantovat ty děti a uvidíme, jak to vůbec soužití těch dětí v té třídě bude vypadat. Ještě k dobrovolníkům. Po těch třech týdnech intenzivních nočních i denních směn ve svém volném čase bez nároku na honorář ještě zvládají? Opravdu musím před těmi lidmi smeknout, protože spousta lidí na tom nádraží je v podstatě skoro pořád. Je to znát, že už samozřejmě to vyčerpání přichází. My jsme už některé museli i posílat domů, aby si odpočinuli, ale samozřejmě znamená to i velké psychické vypětí. U nich jsme i v komunikaci s krizovým centrem Ostrava, aby tady interventi přijeli a i popovídali si s těma lidma, protože oni tam slyší neuvěřitelné příběhy, které nám, těm, které nikdy nepoznamenala válka, se zdají absolutně nepravděpodobné, ale lidé opravdu přicházejí po tom, co byli několik dní zamčení v krytu a přicházeli o lidi v těch konvojích, kteří vedle nich zahynuli. Jako není to vůbec jednoduchá situace, s čím oni se musí vyrovnávat, i ti naši dobrovolníci, kdy ty případy slyší, takže i oni tu pomoc budou potřebovat. A obrovský dík jim všem, kteří se do toho zapojili, protože těch lidí je spousta a ukázalo se, že i v Bohumíně je hromada lidí, kteří chtějí pomáhat. Bohumín to je také komunita polská, početná komunita řecká, vietnamská, přibude komunita ukrajinská. Tak je to možné, stát se to samozřejmě do budoucna může, protože těch Ukrajinců předpokládáme bude dost, kteří tady zůstanou. Musím na rovinu říct, že i některá města v naší velikosti nebo obdobné velikosti v rámci našeho kraje už těch Ukrajinců mají ve svém obydlí daleko více. Vím, že třeba v Runtále nebo v Rýmařově už jich jsou třeba přes 200, kteří tam už našli možná přechodné a možná už trvalé bydliště. Jak říkám, my zatím jsme opravdu spíše tou křižovatkou a ten transfer znamenal možná větší úplat nebo větší chuť zůstat těch lidí třeba v Ostravě a podobně, ale připravme se na to, že ta česká část naší republiky je téměř napěchovaná, už kapacity tam pozbývají a bude to i znamenat to, že se ti lidé třeba, kteří tady Bohumínem prošli a pokračovali dále na Prahu, budou vracet zpět a budou hledat to bydlení i tady u nás, protože oni v podstatě nemají kam jít a většina z nich by se strašně ráda vrátila domů, aspoň tak, jak jsem já s nimi mluvil, tak všichni plánují, nebo většina z nich plánuje, že by se vrátila domů. Otázka je, jestli budou mít kam. Říká místostarosta Bohumína Igor Bruzil, se kterým jsme dnes ve studiu B hovořili na aktuální téma. Děkuji za rozhovor. Děkuji. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.